Tak ahoj lidi, já jsem Talking Snake a určitě se ptáte, že kde mám energii drink, časový vám ukážu a pak vám ukážu jedno překvapení a to, že přijde Matej 21. Takže, teď to už mohu ukázat energii, protože Tropic Juice. Takže vypadá asi takhle. Je to žlutý plamínek teda. Tady je takhle voda, tady je nařízený nějaký ovoce, který do té vody padá. Když si to lidi znáš tam. A tady je napsaný plamínek, že to není, tady je žlutý víčko, tady je napsaný Burn Juice Energy a tady je napsaný plamínek. Tady je taky lahvý plamínek, to je tam, jak se tomu říká. Vyřezaný, tak to bych nevyřezaný. A tady je zase napsaný, vytavený, a tady je zase napsaný Burn. Tady vám ukážu to složení, nebo tady ten název v tom plamínku. Když tak si to stopněte a uvidíte to, tak vám ukážu ještě toto, když tak si to vidíte. A pak tady je to 500 ml, teď to má žlutý čarový kód. A teďka asi se vrhneme na tu chuť, ještě jednou to ukážu, takhle, dobrý. Už jsme to viděli, dobrý. Tak. Já už jsem to teda pil s kamošema, ale jako abyste to viděli, nechali jsme se hlavně na recepci. Je to teda žlutá voda, voní to po multivitamínu a jako suchlý ponožky, fuj. A jak to chutná? Jako multivitamin. Jako multivitamin, když se pije. Jenom jsem nade taky. Na tropický ovoce, fuj. Mně to teda nechutná, pokud nemáte rádi tropický ovoce, tak tohle vůbec, jako, to vůbec nechutná. Ani neotvírejte. Takže, teďka bychom přišli na to, kolik stálo. Ať kamera na nás, je to může 100% stalo 15. Ono už všechno. Teďka přijdeme na to, kolik to stálo, až bychom to koupili. Stálo to 33 korun a koupili jsme to v hypermarketu Albert. A teď písnička. Burn je prostě nejlepší. Žlutej, je žlutej. Už na chvilku čekat. Tak teďka přijdeme na jinou věc. Tak se musíte rozvědět, podívejte úplně to dole, jdem se na to podívat. Tak jdem to si dál. To byl nějaký. A teďka se vezmeme na to. Přidám, aby si nám dál. Teď si bude příště. Tak příště bude myslím Red Bull, ano. A jaká váha, to nevím. Red Bull si červený. Je to teda pěkný. A můžete se na to těšit. Ale uvaruju kameramana a tebe zbaví. A budu tady další. Takže závěrečné rozhodnutí. Jestli si dám ruku nahoru, tak to bude. 3, 2, 1. Jo. Je tady! Máte si to hlasy. Zadušené šampaňo! Ještě kameramanovi trošku zastat natáčení. Že? Tak, asi se s váma dnešek loučíme. Tak čau. Čau. Čau.